No, tohleto letadýlko, to je nejodolnější letadýlko na světě a to prostě ne to, až to děti nerozbijou, to nerozbijete. No tak to nevěřím. A děti rozbijou všechno. No. No, jakože tohleto, když, já vám říkám, že tohle letadlo ne, to je nerozbitný. Prostě to normálně, když narazí, tak se mu nic nestane. Mohu si něco předvést? No, můžu vám to ukázat, no. Tak, dívejte se, jo. Tak to nic nebylo. Já si myslím, že to musí zvládnout větší nárazy. Myslíte, že to bylo málo, jo? Tak to zkusíme ještě jednou, jo? No, okaž to je v pořádku. Myslíte, že to bylo málo? No, já bych to chtěla vědět ještě asi víc. Ještě víc, jo? No, No, tak vám to ukážu, jak to vypadá, když to narazí do zdi venku. no, to zní No, má je zajímavé. do betonový zdi, jo? Uvidíme, co to No, udělá, dobře. jestli to pak poletí, jo? Tak. Teď se dívejte, lepíme to a hodíme to proti zdi. Málo teda. Tak Chtělo by to málo, víc, jo? chtělo by to víc. Přidat. Takže málo, říkáte, jo? Ano, málo, málo. Říkala málo. Tak jo. Ukažte ho. Ono ještě pořád drží, teda. Tak, a teď se dívej, že si to poletí, jo? Tak schválně, jo? Tak, ještě jedno, jak to letí. Tak a teď si ho zalítáme tam na tu stranu. A další náraz. A nic. Vidíte to?